Díl třetí. Vyložme karty na stůl. Před propastí. Neviditelné je bláznoství, pokud nabude dostatečně velkých rozměrů. Bertolt Brecht. Nová společnost chaosu. Dnes není celý svět jeviště, jak ho viděl ještě Shakespeare, ale chudobinec, jatka a blázinec. Nehledě na to, že se toto konstatování týká celého světa, musíme se zabývat v první řadě jedinou zbylou supervelmocí. V této souvislosti si pak jistě lec kdo položí otázku, zda jiná velmoc, která tuto pozici ztratila, vůbec kdy měla nárok na označení supervelmoc. Průkopníkem a tím, kdo udával krok pro vývoj na svobodném západě, byly každopádně od konce druhé světové války Spojené státy americké. Tam lze vyčíst prognózu pro Evropu, což ovšem mnozí odmítají vidět. V národě, který dvakrát v tomto století po první a po druhé světové válce měl nad všemi zeměmi nepopsatelnou převahu, to však dnes vypadá, v mnoha oblastech neradostně. Je to v skutku zarážející, pokud si uvědomíme, že Amerika byla po druhé světové válce národem s největším počtem věřících a že vykazovala 40 světové produkce. Dnes mají Spojené státy astronomické dluhy, obrovské slamy připomínající poměry v občanské válce a výbušninu v podobě vzrůstajících sociálních problémů. To vše, vzdor všem oslavným projevům o skvělé situaci v zemi. Lze to pochopit z médií, z výpovědí sociologů či činnosti justičních úřadů. Nelze ale pochopit, proč se to muselo stát. A muselo se to skutečně stát. Bylo nevyhnutelné nebo prostě nepředvídatelné, že na konci pokrokového 20. století. Bude v Americe vražda druhou nejčastější příčinou smrti na pracovišti. Pátou nejčastější příčinou vraždy je zase módní droga crack. Na pracovišti sice stále ještě umírá většina lidí na následky nehody, ale zdá se, že má už jen malý náskok před násilnou smrtí. To podle oznámení tisku v roce 1996 podnítilo ministerstvo práce k vydání směrnic, jak mají zaměstnavatelé chránit své zaměstnance. Pomoci tu mají například kovové detektory, poplachová tlačítka, dutá zrcadla, světlé prostory a volně přístupné únikové cesty. Americké školy přiznávají, že jsou bezmocné a jak se zdá, jsou s touto skutečností již delší dobu smířeny, jak jinak lze hodnotit kovové detektory ve školách. Když se v jedné škole v Dekaturu ve státě Georgia snažil učitel angličtiny urovnat jakýsi spor, zastřelil ho 16-letý žák pistolí. Chybu udělala škola, tak znělo pozdější stanovisko, protože na rozdíl od jiných škol neměla běžné kovové detektory. Podobné krvavé činy zaznamenávají v poslední době i západní Evropa, kde jsou dosud hodnoceny jako ojedinělé případy. Mnohem totálnější rezignací je právě v této individualistické zemi Americe zavedení školních uniform. Prostě se nenašla jiná cesta, jak zredukovat neuvěřitelný počet školních vražd. Které byly spáchány pouze kvůli získání šatů té správné značky. Od sportovní obuvy až k vojenským bundám, takzvaným bomberkám. Dokonce i prezident Clinton vyslovil v jedné zprávě o stavu Unie tuto větu. Školáci mají nosičkolní uniformy, aby už nikdy nebylo zavražděno dítě, protože mu druhý závidí pár značkových hadrů. Střelné rány jsou příčinou smrti číslo jedna u mladých amerických černochů. Nejinak to dnes vypadá v britském království, i když světová veřejnost tuto jeho amerikanizaci ještě nevzala tak zcela na vědomí. Žáci vraždí učitele, ženy jsou znásilňovány či unášeny na veřejné ulici, aniž jim někdo pomůže. Kdo si to může dovolit, najme si osobního strážce. Školáci chodí do školy se starými puškami ze šrotu, kdy patrony označí jménem spolužáka určeného k zastřelení. Na potkání vraždící šílenci masakrují neevropským způsobem děti či kohokoliv, kdo jim přijde do cesty. Nová britská vláda na sebe vzala nelehkou úlohu, když chce této amerikanizaci učinit přítež. Čas ukáže, zda totální odzbrojení s nímž se v Anglii začalo, ale které se logicky může týkat jen těch, kdo jsou ochotni svou zbraň odhlásit, je tou správnou cestou. Budoucnost království již nastínil v roce 1971 Stanley Kubrick ve svém mistrovském díle Mechanický pomeranč. Byla tehdy noční můrou, dnes se však stává realitou. Kdo tomu nevěří, Ať se podívá do novin či přímo na aktivity vedoucího národa západu USA. Tam vládne politická korektnost, antidiskriminace, ba dokonce i pozitivní diskriminace. Můžeme jmenovat třeba upřednostňování národnostních menšin, předepsané afirmativní zákony a jiné vznešené principy. Současně se často ovšem zároveň se zákazem kouření, Zvětšují městské čtvrti s permanentním válečným stavem. Existuje stále méně normálních center měst. Drogami a kriminalitou zamožené slamy se navíc rozrůstají mimo centrum a zahánějí do snad o něco bezpečnějších a méně olovem zamožených oblastí ty, kteří si mohou dovolit se tam odstěhovat. Zdá se ale, že jim to stejně není na dlouho platné. Jak lze vyrozumět z médií, na místo rodinného svazku tzv. buržoazní rodiny střední vrstvy nezadržitelně nastupují gengy, u nich stále více a více dětí hledá ochranu, zázemí, teplo a náklonost. A tyto gengy spolu vedou válku. Suma všech současných nepříznivých momentů v kolébce demokracie a osobní svobody způsobuje u širokých mas obyvatelstva frustraci a rozhořčení. Miliony Američanů, kteří se nového pravého divu zaměstnanosti účastní tak intenzivně, že vykonávají či musí vykonávat hned tři zaměstnání najednou, se sotva dostanou k hlubší reflexi o vlastní situaci či analýze situace v zemi. Zdá se však, že chápou dost na to, aby vzrůstala jejich nedůvěra k vládě. Známky toho jsou jasně viditelné, i když mnohé z nich se vzhledem k jejich humornosti neberou vážně. Když v mimořádně úspěšném filmu roku 1996 Den nezávislosti rozbili vetřelci na padrť bílý dům paperském smrti, mnoho amerických diváků aplaudovalo ještě začátkem 70. let publikum aplaudovalo v jiných situacích, například když byl Charles Bronson do té míry roztekán, že střílel za prchajícími zloději, případně je neušetřil smrti, když prosili o milost. Ku podivu se občanské právo postupně stále více měnilo ve prospěch zločinců, i když si mnoho amerických občanů na tento vývoj stěžovalo již dávno, a velmi rádo by bylo vidělo jeho konec. Každopádně lze tyto názory slyšet podobně jako mínění, že zatím vším vězí destabilizační politika z hora. Další příklad pro zrod a rozšiřování pověstí o spiknutí. Snad právě proto dnes tleskají děti občanů, kteří byli kdysi připraveni bojovat proti jakémukoliv bezpráví při ničení Bílého domu. Není to jistě dobré vysvědčení pro náladu v zemi vyvolené. God's own country. Ani pro zvýšení obliby jejich vladařů. Ti zřejmě neberou sociální turbulence na lehkou váhu, sahají k drakonickým opatřením. Ovšem proti nesprávným cílovým skupinám, pokud chceme věnovat více sluchu stále silnější kritice z různých stran. 1984 v počítačovém věku? V jednom interview s Woody Harrelsonem, jenž ve filmu Lit vs. Larry Flint, stvárnil zakladatele erotického magazínu Hustler, je v rakouském filmovém časopisu Skip uvedeno. FBI může odposlouchávat tvůj telefon. Když používáš politicky nebezpečná slova, zapne se magnetofonová páska. V této zemi jsme tak svobodní, že se nesmí říct nic proti válce v Perském zálivu. A tyhle koncerny ničící životní prostředí na to od státu dostávají ještě subvence. Proto odmítám platit daně. Nemám už pocit, že by mě politici zastupovali. Ještě ostřeji se vyjadřuje autor Dean Konst v bestselleru Temné řeky srdce. Podle jeho výpovědi má být tento thriller, po jeho četbě se zpravidla dostavuje Noční můra, románovým zpracováním dnešní reality ve svobodné Americe, která je zřejmě na nejlepší cestě zastínit hororové fantazie Kafka či orvela. V neposlední řadě svými technickými možnostmi. Oniž by se žádný z jmenovaných literárních pesimistů neodvážil ani snít. Konst považuje za pravděpodobné, že v jediné velmoci země zavládne neviditelný systém zahrnující skryté represe, ohrožení, které nepřijde z dalekých zemí, ale z mocenské špičky vlastního státu. Abychom slavnému autorovi bestselleru nevkládali do úst nepřesného, Ocituji několik výňatků z doslovu k jeho románu. Zákony o nuceném vyvlastnění skutečně existují. Používají se v rostoucí míře proti zcela normálním zákon respektujícím občanům. Ještě více na pováženou je skutečnost, že stále ještě není třeba předkládat důkazy proti vlastníkovi zabaveného majetku, a on sám nemusí být obžalován ze zločinu. Zločinné chování vládních úřadů, popsané v této knize, není pouze výplodem mé fantazie. Paramilitární útoky proti občanům jsou v naší době realitou. Jednu ze skutečných událostí, na níž se odvolávám ve své knize, představuje tento příběh. Rendy a Vicky Weaverovi se odstěhovali se synem Semim na odlehlý 20 jiter velký pozemek v Idaho, aby unikli hektickému životu v zaměstnání a žili podle zásad bílého separatismu. Jako separatisté nebyli toho názoru, že by účastníci nějaké rasy měli být pronásledováni nebo utlačováni, pouze se domnívali, že by jednotlivé rasy měly žít odděleně. Mnohé černožské religiózní sekty zastávají podobné stanovisko. I když lidé s takto omezeným pohledem považují za politování hodné, Ústava Spojených států jim přiznává právo na život v odloučení stejně, jako dává právo žít odděleně podle vlastních pravidel amenitům, pokud dodržují zákony. FBI považovala pana Vývea neprávem z dosud nevyjasněných důvodů za nebezpečného bílého rasistu. Agenti se stále znovu pokoušeli chytit ho do pasti, až byl konečně obžalován kvůli technickému porušení zákonů o držení zbraně. Dostal předvolání na 20. března, ale proces byl stanoven již na 20. února Žalobci amerických úřadů přiznali, že pan Weaver nebyl včas informován, ale když se 20. února neobjevil před soudem, bylo kvůli nerespektování předvolání nařízeno, aby byl předveden. V srpnu roku 1992 oblehli agenti vyzbrojení pistolemi M16 Slazery na vyhledávání cíle po zemech Waverů. 14 letého sami ho střelili dozad a zabili – paní Wejvrovou, která stála u dveří domu a v náručí držela desetiměsíční Elišebu, střelili do hlavy a zabili. Psa střelili do zadku. Byl zabit, když se snažil utéci. Později agenti několikrát mrtvolu psa přejeli ve vozidlech připomínajících obrněné vozy. V červenci 1993 Schledala porota v Idaho pana Wavera nevinným, jak ve věci vraždy amerického šerifa, který přišel v osudném střetnutí o život, tak ve věci spiknutí jehož cílem mělo být vyvolání konfrontace s vládou. I ve věci spoluúčasti na vraždě. Porota byla zvláště rozhořčena pokusem vlády démonizovat Waverovu rodinu jako neonacisty, i když Waverovi jednoznačně žádné takové názory nezastávali. Abychom si uchovali demokracii, je nutné prosadit tři věci. Za prvé musíme kompletně zrušit zákony o vyvlastnění. Za druhé, kongres musí přestat výjímat své členy ze zákonů, které se vydávají pro všechny ostatní občany. Za třetí, Kongres musí přestávat vydávat zákony kvalifikující jako zločin politicky nekorektní nebo nezvyklé názory, jež jinak nikomu neškodí, protože takové názory odpovídají přesně tomu, co George Orwell nazval myšlenkovými zločinci. Konec citátu ze zajímavé knihy plné silných slov: Jakékoliv podobnosti s událostmi v jiných zemích zde nemám na mysli. Pokud má čtenář přesto dojem, že je vypozoroval, je to jeho osobní interpretace, ne moje. Ještě jedno slovo v zájmu objasnění věci. Zákony o vyvlastnění, o nich je řeč, byly myšleny jako nové opatření v boji proti drogám. Sledovali chválihodný cíl rázně odříznout velké dílery, drogové barony a ostatní, kteří profitují na špinavých obchodech. Od všeho jejich majetku i veškerých prostředků, od paláců až ke kreditním kartám, v důsledku čehož by už nemohli podnikat nic ani mimo zemi. S touto základní myšlenkou je občan dodržující zákony celkem srozuměn. Stále znovu ovšem dochází k závěru, že vyvlastnění může jako blesk z čistého nebe zasáhnout i nevinného. Pouze poslanci kongresu by se podle konce nemuseli takových nepříjemných překvapení obávat. Aby ukázal, jak nízko může tento Damoklův meč vyset, líčí autor neomezenou moc, která se jako zásah vyšší moci z hůry snese na oběť, již je barevný policejní kapitán. Bez varování mu je zabaven dům i celý majetek. Musí se odstěhovat k příbuzným. Jeho konto je zablokováno. Doslova přes noc je oloupen o veškerý majetek a prostředky, které člověk v moderním státě potřebuje pro svou existenci. V tomto případě proti němu nemusí být podána ani žaloba, což je přímo ďábelské, protože tak mu je odebrána většina právních prostředků, o nich se američtí občané domnívají, že jim neodvolatelně patří. Bez románové podpory tajné opoziční organizace by byl nevinný a odpovědný policejní kapitán doslova vygumován ze země. Postaral by se o to klasická šedá eminence, složená z temných orgánů. Dramaturgický umělecký zásah, kdy si kdosi vezme kohosi na mušku jen proto, že se znelíbil nějakému více než bizarnímu zástupci jakési vládní organizace – do té míry tajné, že nemá ani jméno, ještě zesiluje tísnivý pocit vlastní bezmocnosti. Konst píše, že v současné době proběhne ročně asi 50 takových vyvlastnění, což mu připadá již jako nějaký druh tajné diktatury. Iracionalisté mimořádného kalibru možná dojdou dokonce až k tomu, že tajné kruhy vytvořily drogovou společnost cíleně. Aby vedle žádoucího zredukování počtu svéprávných občanů vychovali lidi k ochotě přijímat opatření, jako třeba tyto zákony o vyvlastnění. To by byl už nový vrchol spiklenecké mánie. Nic se tím však nezmění na skutečnosti, že lze slyšet i zcela jiné teorie, a že ve Spojených státech přibývá těch, kterým se státní moc zajídá víc a víc podle hesla mám už té vlády ve Washingtonu pokrk. Mnozí z nich chtějí dokonce dobít svou zemi zpět. Velký bratře, táhni k čertu. Radikální skupiny se ozbrojují, aby byly připraveny na den, kdy zaútočí vlastní vláda. Obvykle nad těmito soukromými válečníky jen mávneme rukou jako nad bandou psychopatů. Tak tomu může být i v případě, kdy uslyšíme, s jakými tvrzení ve vší vážnosti vystoupil v jedné talkshow mluvčí jednoho paramilitaristického oddílu z amerického severozápadu. Podle něj se vláda spikla, že bude občany mučit manipulací s počasím. Ve Spojených státech jsou při vycvičování žoldnéři GUNGHA, to je vojsko, které za anglického kolonialismu provádilo skvělé služby, aby potom prohledali veškeré americké domácnosti, zda tam nejsou zbraně. Současně se prý na státních hranicích stahují zahraniční interventi, aby bezbraný a odzbrojený americký národ zotročili a strčili do lágrů. Tomuto hororovému scénáři prý čelí vědoucí, Jímž nezůstanou kryty dokonce ani kódované zprávy na zadní straně silničních značek. Zbývá otázka, zda je důvodem takových excesů v myšlení značně rozšířený latentní sklon věřit ve spiknutí, nebo to jsou skutečné faktory, bez níž by se v lidské mysli nezrodily. I proto toto dilema mají američané pohotovou odpověď. I když člověk ví, že je paranoik, stejně ho můžou sledovat. Seriózní badatelé se ovšem s takovými trefnými aforizmy nespokojí. Podle názoru mnohých analytiků sociální politiky, především evropských, jsou paranoidní excesy naprosto vysvětlitelné, vlastně se dají očekávat. Konečně i Spojené státy mají v tomto ohledu už dlouhou tradici že byl americké revoluci dán strach z organizovaného spiknutí takřka do výjimku, lze dokumentovat řadou příkladů, například slovy George Washingtona z roku 1774. Jsem zcela přesvědčen, tak jako jsem přesvědčen o své vlastní existenci, že existoval skutečný systematický plán, jak prosadit nespravedlivá opatření proti kolonistům. Tak tedy dobře, ale odráží vážná víra ve vládnoucích proti ovládání skutečně jen hluboko usazený strach společnosti přivandrovalců, zakořeněné v asketickém protestantismu, které své problémy projektuje do různých nepřátelských mocností a která před nedávnem začala hledat nepřátele i ve vlastní zemi. Speciálně evropští odborníci se přiklánějí k tomuto názoru. Evropané ovšem někdy americkou mentalitu nechápou. Ať už vypadá obvinování vlády z války proti vlastnímu obyvatelstvu sebe nedá se popřít, že v člověku z ulice vzrůstá pocit neuchopitelného ohrožení. K tomu nepochybně přispívá nejen vývoj ve smyslu úvah Dýna Konce, ale i všechna trapná odhalení v souvislosti s tajnými programy na změnu společnosti, pokusy na lidech, vládními obchody s drogami i zastíráním UFO, za nímž mnoho amerických občanů tuší zvláště hrůzná tajemství. Čím více se člověk cítí nejistý, tím citlivěji reaguje, to je známá pravda. Pro situaci v zemi neplatičů daní, individualistů a ozbrojených občanů při rostoucí fragmentaci společnosti pak platí s největší pravděpodobností v plné míře. A tyto citlivé reakce jsou ve skutečnosti zřejmě stále silnější. Různé sekty se opevňují, jako například Davidiáni. Separatisté usilují o autonomii, totální extrémisté pořádají krvavé lázně. Celkem za to není pokus o vyhlášení Republiky Texas, k němuž došlo v dubnu 1997, ani tak zvláštní jako spíše symptomatický. Tehdy se jedná texaská ozbrojená skupina opevnila se dvěma rukojmými na ranči ve Fort Davis aby Texas znovu oddělila od Spojených států, k nímž patří od roku 1845. Tento pokus, který skončil kapitulací neotexasanů, našel i hned své příznivce, kteří byli zadrženi policií. Nikdo z lidí přitom nepřišel k úhoně pouze vize o stmelení a harmonickém soužití národnosti, utrpěla citelné šrámy. Automobilový bombový atentát v Oklahomě 19. dubna 1995 v den výročí katastrofického dobytí pevnosti Davidiánů v texaském Waco příslušníky FBI, který provedli pravděpodobně američané, je považován za nejextrémnější manifestaci šířící se představy o vše zahrnující konspiraci. Bojovníci za takzvanou starou dobrou Ameriku se cítí obklíčeni cizinci a zločinci a oloupeni finančními žraloky o plody svého potu. Mají pocit, že stále více ztrácejí půdu pod nohama, sílí v nich přesvědčení a podezření, že to všechno nemůže být náhoda, že tu někdo věci řídí tak, aby popohnal neamerický vývoj ku předu. Kde jsou ti loutkoherci k nalezení, to už dávno není neřešitelná otázka, protože přece sídlí zcela nahoře. Tím se vláda stává předmětem nenávisti číslo jedna. S tímto přesvědčením bojují zmatení ozbrojení blázni bok po boku s křesťanskými fundamentalisty, extrémními patrioty a jinými těžko zařaditelnými občany a to často stále monstroznějšími prostředky proti domnělé zrácovské vrchnosti. Aby znovu začal platit to, co považují za staré hodnoty, chtějí se prostě dostat ke kormidlu dříve, než to či ono bude ještě horší. Jedni pokládají za zhoubu kriminalitu, jiní ze svého hlediska hororovou možnost, že by Spojené státy mohly představovat první národ přistěhovalců, v němž se původní bílí osadníci stanou menšinou a budou pak do věcí moci mluvit ještě méně než dnes, kdy ještě představují většinu. Je napováženou, že znepokojeni nejsou jen pomatenci, lidé ztrativší víru v pokrok, zaslepení nacionalisté, rasisté vyznávající panskou rasu a podobné elementy. Odborníci malují na zeď čerty všeho druhu. Zástupci státních úřadů přiznávají selhání na tom či onom poli problémů. Renomovaní autoři píší knihy, aby burcovali veřejnost. Proto jsem také věnoval tak velkou pozornost šokujícímu, možná reálnému, traileru Temné řeky srdce, v němž je pranížována skutečnost, že policisté se stále větší urputností honí ty, kteří sexuálně obtěžují okolí lidi politicky nekorektní či kde si ukryté racisty, zatímco se kolem dokola rozrůstá a stále větší oblasti spolikává bahno zločinu, nemající v historii obdoby. Přitom se současně valí stále obrovitější drogová lavina. Jako dlouholetý americký autor bestsellerů bude konc jistě vědět, proč mu právě tato tématika tak leží na srdci. Proč se tedy z patřičného odstupu, ale zároveň velice zblízka nepodívat na to, jaké modely výkladu kolem nás existují? I když mnohé z nich až zarážejí svou logikou, neměli bychom zapomínat na známé americké přísloví. Jaký je rozdíl mezi realitou a fikcí? Fikce musí dávat smysl. Přesto nemuselo všechno, co vypadá jako zrozené v mysli šílence, vzniknout pouze náhodou. Jak to potom mohlo vzniknout? Teoretikové spiknutí mají pohotově odpověď. Chaos z laboratoře Dnešní Spojené státy americké potřebovaly přibližně 300 let na to, aby se splynutím několika přistěhovaleckých vln se staly skutečnými Spojenými státy. Historicky nezvláště dlouhé období. Jak se zdá, od okamžiku sjednocení nestačila uběhnout ani stejně dlouhá, respektive krátká doba, a už se začaly rýsovat tendence k rozpadu, které by mohly vést k vytvoření skutečných národních států, etnických oblastí, opevněných hospodářských regionů a jiných uzavřených struktur s originálním charakterem. Na tento možný vývoj poukazují rádi euroskeptici když diskutují o probíhajícím problematickém pokusu násilně spojit Evropu, která pro tisíciletí vyrůstala na regionálním základě v jeden nadstát. Přívrženci teorii spiknutí hovoří ještě jinak. Ve Spojených státech figurují už po léta a desetiletí na žebříčcích bestsellerů knihy v nichž je více či méně otevřeně a s jistou logikou, která může být také pseudologikou, zastáván názor, že spiklenecké kliky nebo tajná společenství nejen stály u kolébky komunismu v Rusku, ale že ho také velice rafinovaně importovali zpět do Spojených států. Pokud jde o Lenina a jeho revoluční tým, tam jsme se s argumenty proto, že byl podporován anglosaskými finančníky, již se známili. Ale rudou Ameriku je pravděpodobně třeba vidět v jiné souvislosti. To je dost silný tabák. A pro tohle tvrzení, že existují argumenty. Je ohromující, že za světka je povolán právě Karel Marx. Poukazuje se na jeho tři teze o zřízení diktatury proletariátu. Za prvé, eliminace práva na soukromé vlastnictví přerozdělení. Za druhé, rozpuštění rodinné jednotky a za třetí, zrušení náboženství. Předstupněm tohoto stavu je podle Marxova komunistického manifestu vytvoření reálně socialistického státu. Marx nezůstává u vizionářských požadavků. Ale jmenuje praktická opatření pro realizaci svých cílů, mezi nimiž je také progresivní daň z příjmu a papírovou měnu, jež lze s pomocí centrální banky nafouknout. Tedy inflace je to žádoucí. To nám ve skutečnosti nezní akcize, nevšak ani tak v asociaci s Karlem Marxem, jako spíše ve spojení s každodenními zprávami. Lépe informovaní si přitom vzpomenou na nejednu katastrofu 20. století. Právě na tomto poli se odehrává výše zmíněná argumentace. Zastánci této teze vycházejí z poměrů, které vládly ve Spojených státech v počátcích jejich existence. Například v době úřadu prezidenta Thomase Jeffersona v letech 1801 až 1809 Tedy, jak zní premisa, byly Spojené státy také de facto konstituční republikou, roztříštěnou na nespočet zemských vlád s vysokým stupněm autonomie. V takovém systému jednotek s vlastní zodpovědností nemůže v pozadí existovat žádná tajná vláda, o níž se už delší dobu neustále hovoří. Skryté ovlivňování běhu věcí pokud ne dokonce kontrola celého státu neviditelnou šedou eminencí, by stroskotala už jen na nepřehlednutelném počtu lidí, které by si bylo potřeba koupit, dostat potlak, nebo si jej nějak zavázat. Natolik na sobě nezávislých jednotek by ani ty nejmocnější tajné společnosti nedokázaly upevnit neviditelné drátky, aby je tak mohly ovládat jako loutky. Takové jsou argumenty, je tu ovšem závěr, že v přerozděleném státě by něco podobného muselo jít mnohem snadněji. V takovém státě je třeba rigidní organizace s přehlednou pyramidou moci, alespoň v těch nejvyšších patech. Když je taková konstelace dána, stačí si vzít na pomoc hrsku těch, kteří budou rozhodovat a již ji tu máme, totální, totalitní kontrolu že stále větší část obyvatelstva považuje právě své spojené státy za hrací míč v rukou cizích nebo neamerických mocností lze ještě pochopit. Představa, že by tolikrát citovaná meka kapitalistických šelem se základním právem na vyhladovění měla být krajně sociálním a centrálním státem s dirigistickými rysy, se však jeví jako groteskní. Groteskní pro liberální západoevropany, nevšak pro bílého dělníka v docích ve středních letech, který považuje minimální sociální pomoc barevným obyvatelům slamů za pomoc při rozmnožování a nostalgicky vzpomíná, jak to bylo dříve. Co si tento náš fiktivní současník asi myslí, když je v konkurzu na pracovní místo odmítnut? protože afirmativní zákony přinutili majitele doků dát přednost příslušníkovi některé menšiny, když se k němu vlastní děti neznají a raději se stanou členy band drogově závislých a když třeba ještě ke všemu přišel o ženu v pouliční přestřelce, k níž se náhodně připletla. V otupělém zadumání tráví dny před televizorem, kde se mu každodenně servíruje, že jsou na základě nesmyslných právnických formalit vypouštěni do společnosti kriminálníci, a přitom si ještě nezvykl na to, že mu každý den, když jde pro pivo, hrozí přepadení. Jako koru na všeho se před ním stále znovu vedou řeči o pasti globalizace, která je pro něho nepochopitelná a zároveň hrozivá. Nakonec ví ještě jedno. Když byl malý kluk, byl svět, nebo alespoň jeho země, ještě v pořádku? Dnes jsou Spojené státy samoobsluhou pro neameričany, zločince a mezinárodní ziskuchtivce. Oběťmi jsou slušní, bílí, těžce pracující. Tak je to. Okrajování na evropské poměry již bez tak skromného sociálního systému, k němuž ve Spojených státech v současné době dochází, budí v člověku z ulice ještě větší zahořkost. Redukce se totiž netýkají výlučně těch, kteří mu nejdou pod fousy, například svobodných černých matek s mnoha dětmi, drogově závislých, vězňů a bývalých vězňů, stroskotanců a lenochů, ale jeho samotného a jeho rodiny. Před třiceti lety by byl zkracování výdajů na sociální účely sám tleskal, Nyní mu připadají jako nový útok na slušnou Ameriku, kde má hledat viníky, to přirozeně neví. Od tohoto názoru k víře ve spiknutí všeho druhu je však už jen malý krůček. Je příznačné, že široké masy obyvatelstva mají pocit, že jsou pod tlakem cizích vlivů, zatímco vědoucí nebo ti, kteří se za ně považují, tuší hnízdo nemilovaných internacionalistů ve vlastní zemi. Ať už je to vědoucí nebo otupělý hloubal, oba sdílejí základní přesvědčení, že se v Americe odehrává v zákulisí cosi, o čem by se starým Grinderům ani nesnilo. Reakce jsou různé. Lidé pionýrského ducha se ozbrojují, bojí křesťanský fundamentalismus a izolacionismus přibývá občanů, kteří odmítají jít k volbám. U posledního jevu současné doby je ve hře i faktor, kteří mnozí pokládají za uměle vytvořený – drogová společnost. Ať už si o známých spekulacích kolem jejího vzniku myslíme cokoliv, jedno je statisticky prokázáno. Ruku v ruce s přibývajícím konzumem drog jde ve Spojených státech stále nižší účast při volbách. Politická únava, na níž si stěžují nejen Spojené státy, ale i mnoho jiných zemí, nemusí zřejmě pramenit pouze ze vzrůstající averze vůči většině politiků a stranických aparátů. Potud některé aspekty současného stavu na Prahu třetího tisíciletí, stavu, jehož vznik přičítají mnozí čemu, Jenom nenáhodě. A mají v zásobě ještě zásadnější argumenty než ty, o kterých byla dosud řeč. Mocenské kartely To, co každý považuje za hotovou věc, stojí často nejvíce za proskoumání. George Christoph Lichtenberg Peníze, které ovládají svět? Je dost slavných osobností, které se vyjádřily k tomu, co se má rozumět liberálním řízením státu, pravou humanitou, praktickou solidaritou, účinnou demokracií, efektivním hospodářstvím, svobodnou společností a všemi ostatními ideály, jimiž se dnes rádo zdůvodňuje, proč musí stát hrát větší roli. Anglický filozof Thomas Hobbes například mínil, že svoboda je vláda rozdělená na malé fragmenty. Americký prezident Woodrow Wilson si s ním notuje, když říká, že dějiny svobody jsou dějinami omezování vládní moci, ne jejího rozšiřování. Komentáře k praktické stránce věci znějí už méně nadšeně. Na lecos lze slyšet konkrétní stížnosti, formulované často dost tvrdě. Například, že kolísající inflace a deflace rozmělňují zisky obyvatelstva a produkují cyklické krize. Nebo že vlády, které potřebují peníze, zaručují monopol finančníků, nebo se tónem nepřipouštějícím námitky tvrdí, že řízení mest a cen znamená řízení lidí. Viníci odpovědní za takové jevy a takový vývoj, případně obětní beránci, jsou jakoby vykouzleni z klobouku od mezinárodních monopolů až k americké centrální bankce, to jest federálnímu rezervnímu systému, jehož struktura připadá mnoha ekonomům skutečně pozoruhodná. Ať je tomu jakkoliv, Stala se dluhová služba v celém západním světě určující položkou národního hospodářství. Kdo by si byl uměl před několika desítkami let například představit, že nejenom ruští, ale i američtí úředníci nedostanou kvůli nedostatku financí výplatu? Aktuální opatření k získání peněz jako balíky hospodárných opatření kritéria konvergence, zásahy do sociální sféry a jiné hrůznosti, které mají zabránit, aby explodující úroky z dluhů stát neochromovaly ještě více a nebránili tak lodi v pohybu, jsou samozřejmě vodou na mlín těch, pro něž již příčiny těchto protiopatření nejsou náhodné. Ti zastávají nezvratné přesvědčení, že takzvaný nový světový řád není v žádném případě nový. Pro tento svůj názor uvádějí důkazy, které ovšem mohou mít v nejlepším případě platnost nevýznamných indicí. V roce 1890 byla ve vánočním čísle anglického týdeníku Truth, vycházejícího v milionovém nákladu, otištěna k jedné politické básni kreslená mapa, která prodlužuje východní hranice Francie k Rínu, dánskou hranici rozšiřuje k Jihu a východní Prusko odděluje polským koridorem. Polsko, Československo a Finsko znázorňuje jako samostatné republiky a Německou říši ukazuje rozdělenou na několik republik. Báseň byla považována za vizi Jasnovice. Tak totiž přibližně vypadal skutečný politický zeměpis v roce 1918. Byli zde udíla skuteční jasnovici, geopolitičtí vizionáři, Tajní vláci světa nebo šlo prostě o náhodu? Kdo se odvažuje něco takového objektivně posoudit? Objektivní posouzení je nesnadné i v případě článku, který údajně vyšel v roce 1891 v německých novinách se zprávami spořitelen a hovořil o registrovaném trendu klesající úrokové míry. Jak tvrdí dostupné prameny, říkalo se v něm. Za příčinu klesající úrokové míry je považována v první řadě skutečnost, že zvláště rentabilní kapitálové vklady ty jsou dnes ve velkém měřítku vyčerpány a že zůstaly jen podniky s malou výnosností. Aby se tehdejší 3% úroková sazba uchránila před dalším poklesem, bylo prý třeba, aby evropský kapitál začal velmi rychle pronikat do nových zemí. Například do Afriky, aby se tím takovému poklesu čelilo. Protože ani to nemělo stačit k odvrácení úrokového trendu, končil tento přes 100 let starý článek údajně tímto temným konstatováním. Tak mluví všechno proto, že stojíme před dalším poklesem úrokové míry. Tomuto vývoji by mohla učinit přítrž jen všeobecná evropská válka. Která by znamenala rozsáhlou likvidaci kapitálu. Toto tedy byly dva zvláště křiklavé a zároveň sporné příklady toho, jak mohou uvažovat eventuální neviditelní režiséři dějin. Při představě, že by něco takového mohlo být realitou, se člověku ježí vlasy hrůzou. Tyto příklady jsem zvolil schválně, protože na nich lze demonstrovat, jaké rozměry mohou mít procesy, o nichž mnozí hovoří, a také proto, jak zavádějící mohou být mnohé indicie. Přesto však zanechávají pocit vnitřního rozechvění. Francouzský politik Paul Reynard tvrdil, že z psané historie se lze dozvědět více o historicích než o historii. Naopak by se dalo spekulovat, že z historických omylů, překroucených a jinak nesprávně interpretovaných fakt se můžeme dozvědět více o průběhu alternativní, neviditelné historie, než o povaze historicky známých aktérů, kteří ji spoluurčovali. Možná z nich ale lze vyčíst obojí. Pokusme se dát dohromady obraz hry i s jejími hráči. Něco z něho už známe. Nová fakta se teď pokusíme z dostupných pramenů doplnit. To je možné přirozeně jen tehdy, existuje-li vůbec nějaký obraz. To znamená, že se musíme řádně připoutat, abychom mohli absolvovat v skutku krkolomnou jízdu přes hory a doly, při níž za volant posadíme ty, kteří se domnívají, že vědí o pravém běhu věcí. Než začneme s touto spekulací, musíme se podívat na ohromující ekonomické souvislosti. Ladí sice s oficiální, i když trochu nafouknutou historií, odporují však běžným představám do té míry, že v prvním okamžiku vypadají jako tajné mechanizmy. Těmi však v žádném případě nebyly. Tento zcela specifický malý výlet do ekonomie má jednak uvést na pravou míru určitá všeobecně platná kliše, Jednak také motivovat k zamyšlení nad tím, že a proč se skutečnost tak často liší od našich představ, které považujeme za samozřejmé, a to zvláště ve světě obchodu a vydělávání. Přiznám, že let čím jsem byl sám ohromen a šokován. Bohatí a chudí Abychom pochopili, že peníze světu zřejmě nevládnou tak, jak se obecně předpokládá, je nezbytné uvést několik fakt. Zavánějí sice silně cynismem, ale realita zřejmě prostě už je taková. Nejvíc snad šokuje fakt, že třetí svět sice na civilizované země je doplácí, ale ne tak, jak je každému naprosto jasné. A dále pak skutečnost, že by první svět mohl bez problémů existovat i v izolaci. Chudým zemím to ku podivu připadá už dlouho zcela nemožné. Podívejme se na zarážející výklad od odborníků, které v žádném případě nelze podezírat z nesoudnosti. Podle Petra Druckera, Siegfrieda Kolhamera, Ericha Vídeho, Ulricha Menzla, Paula Bajrocha a jiných, by příslovečné vykořisťování chudého jihu bohatým severem nemělo být přijímáno jako paradigma. Při nejmenším ne bez dalšího prověření. Jak se tvrdí, spotřebuje 1,5 miliardy lidí na severu de facto tři čtvrtiny zboží a služeb, jež se celkem za rok na Zemi vyprodukují. Zatímco chudé 4,5 miliardy lidí na jihu pouhou jednu čtvrtinu. To však automaticky neopodstatňuje výčitku, která je permanentně opakována, a sice, že tito lidé jsou vykořišťováni. Tato výčitka je oprávněná jen tehdy, pokud vykořišťovatel inkasuje víc, než dává. Při blížším porovnání se tato perspektiva mění. Jak bylo řečeno, skonzumují průmyslové země tři čtvrtiny světové produkce, oni však také tři čtvrtiny veškerých průmyslových a zemědělských produktů vyrábějí. Jen země EU by byly schopny uživit téměř celý svět. Vyrábějí více průmyslového zboží, než potřebují, a těží suroviny, jež jsou k tomu nutné. Evropská unie by nepotřebovala ani Indii, ani Afriku. Nehledě na jejich využívání, co by skladiště a přístavy, v nich se bez překážky může zkoumat, testovat a vyrábět všechno to, co je doma zakázáno. Indie, Pákistán nebo Bangladeš, kde miliarda lidí vyprodukuje pouze 2 světového produktu, či Afrika s jejími 4 tento první svět velice potřebují. Kdyby se dnes průmyslové národy a rozvojové země hermeticky opevnily, nebyla by to pro bohatý sever z hospodářského hlediska žádná ztráta. Chudý jich by však byl zcela zrujnován a stal by se ještě chudším. Není pochyb o tom, že třetí svět západním imperialismem a kolonialismem hospodářsky trpěl. Nesprávná je ale představa, že současná chudoba jihu vznikla osudovým začleněním do světového obchodu. Země třetího světa nejsou chudé proto, že příliš mnoho obchodují s průmyslovými státy, ale naopak proto, že s nimi obchodují příliš málo. Nejsou chudé proto, že se v nich usídlilo příliš mnoho mezinárodních koncernů, ale naopak příliš málo. Vítězi moderní doby se mezi bývalými chudobinci v Ázii stali Hongkong, Tajvan, Jižní Korea, Singapur. Nahoru se deroucí průmyslová centra, která ji začínají vyvážet práci do zemí potřebujících levnou pracovní sílu. V těchto nových hradech industrialismu stojí obrovské koncerny fronty, aby se tam směli usídlit. Jsou srdečně vítány a pečlivě selektovány. Chudobincem zůstaly země, které přísahají na soběstačnost a sebeurčení. Jejich společenský produkt, vzdor veškeré píly obyvatelstva, přesto za těmi chytřejšími daleko pokulhává. Další fikcí je, že chudé země jsou chudé také proto, že za své produkty dostávají reálně stále méně peněz. Ekonomové poukazují na to, že je tomu právě naopak. Poměr dovozu a vývozu se v posledních stoletech pro třetí svět rozhodujícím způsobem zlepšil. Rozvojové země dostávají za své nejdůležitější exportní zboží, suroviny, kávu, čaj, jižní ovoce a tak dále, mnohem víc průmyslových výrobků než před 50 nebo 100 lety za srovnatelné produkty. Příčinou je enormně vyšší produktivita v průmyslových státech. V současné době ještě nelze výrobu čaje a kávy industrializovat stejnou měrou jako třeba výrobu aut a televizí, takže pěstitel kávy v Kolumbii musí dnes vypěstovat jako protihodnotu zapsací stroj méně kávy než před půlstoletím. Západní evropské státy nebyly oproti hojně rozšířeným představám nikdy skutečně odkázané na suroviny ze svých kolonií. Opravdový obchod s cukrem, ropou, uhlím, pšenicí, gumou, banány, manganem a všemi ostatními surovinami, jež dnes kupujeme z rozvojových zemí, s koloniemi nikdy neexistoval. Neexistovalo ani systematické plenění ve velkém stylu. Obohacování, přirozeně ano, nebylo však ani tak významné jako bezohledné. Jedním z těch, kteří mezi vykořišťovateli vzbudili největší pozornost, byl tehdejší belgický král Leopold II. na přelomu století prostě privátní vlastník pro forma nezávislého státu Kongo, jenž se později jmenoval Zaire a po mobutově odchodu v roce 1997 byl prohlášen Demokratickou republikou Kongo. Protože odkrojil každému tamnějšímu podniku 50% podílů, stal se Leopold II. jedním z nejbohatších mužů své doby. Majetek belgického monarchy činil podle tehdejší měny asi 500 milionů dolarů, což pro monarchu představovalo pěknou sumičku, pro hospodářství o země to však nehrálo žádnou zvláštní roli. Jako ironie osudu vypadá, že Leopoldoval honosná Villa de Cédré na misu Ferrat na francouzské riviéře leží nedaleko Villa del Mar, která ohromuje svým červeným a bílým mramorem, bazény, vlastním letištěm pro vrtulníky a kohoutky z pravého zlata v koupelně. Tuto skromnou usedlost koupil nepřímý následník a konkurent belgického krále, diktátor Zairu Mobutu, který podle odhadů ze Zajeru vytěžil 4 až 5 miliard dolarů. Životopisy obou potentátů v americkém magazínu New Yorker ukazují na paralely mezi Leopoldem a Mobutuem, jenž mnozí pokládají za pravděpodobně nejschopnější loupežníky světové historie. Avšak ve světovém hospodářství nehrají sebezdatnější individuální lupiči nikdy tu roli kterou sehrávají ve sdělovacích prostředcích a legendách.